čertu, co se tady děje. Podívejte se na to. Páni, rozdělali ho na kusy. Hovoříme zde o kusu vybavení. Prosím vás, neříkejte mi, vždyť je vidět, on trpí. To je elektronická záležitost. To jsou keci, znám na něj každý obvod, všechno. Jeho centra bolesti jsou živa a cítí bolest. Ne, to je jako spínač u generátoru. On trpí. Jak to dlouho vydrží? Nevíme. Zajistili jsme mu sice minimální životní podporu, ale kdo ví, oživujeme mozek šokama, ale pořád nevíme. Může každou chvíli odejít. Uněte, no tak. Co se tady děje? OCP, to se tady děje. Ti hajzlové nechtějí pro něj hnout ani prstem. Uvědomte si jednu věc. Tato jednotka znamená pouze...